Bright, Brighton to prijal, ten Liverpool, ale Kajsedo odmítl Liverpool. Počkej, jako fakt? Ano, to se stalo během podcastu. Tak to Během toho, ako jsme teraz nahrávali, vyšla zpráva od Fabricia Romana, že okay. Kajsedo chce iba Chelsea. No prostě tam je úplně ztracený, je úplně jalovej ale Maguire v zatažený obraně, viděli jsme to v Lestru, v týmu, který uh, hraje hluboký blok, věřím tomu, že Maguire tam bude dobrý. No a jako to vidí s brankárom v Real Madrid? Dechea? Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, klasické a zdraví, úderná dvojka, velká práža, ahoj. Ahoj. No a dneska pokračujeme s Rozkecánem, tak jak jste zvyklí. Takže Velko, o čem si budeme povídat, kromě toho, že máš 7 ráno a jsme v Americe? Budeme si povídat o Neymarovi, který, jako mm. jistě větě chce opustit uh, PSG, to je téma na YouTube. No a mm -hmm. na Hero, Hero máme toho trošičku viacej, protože Hero je dneska trošku dlhšie. No a tam se pozrieme na prestup Harryho na do Bayernu Mníchov. velmi dobrá téma pro mě. <laughs> Rekord šíren neprekonaný. Mm -hmm. <laughs> Je to tak? A dále se po... <laughs> pozrieme na odchod Maguire'a, uh, pozříme se na Kajseda a Liverpool, to je vlastně ještě stále To je saga, největší která... halus, kámo. To, to je největší halus, áno, která beží, tato saga probíhá v momente, kdy my nahráváme. V čase, kdy mm -hmm. to vyšlo, už asi víme nějaké rozuzlení, ale právě teraz se to děje a je to na... extrém naprdel. prdel. Nahráváme v pátek 11. srpna v jednu odpoledne českého času. Mm -hmm. I slovenskýho. Je to tak. 110 milionů tam přistálo od Liverpoolu. Yes. Pozdravuji Klopa, který neutrácí peníze. <laughs> a když okay. zaplatí 100 milionů jako United za pokubu, tak skončí s fotbalem. Ne, no, tak to je, jako, to je skandál. že? <laughs> Těšíme se na retirement uh, Jurgena Klopa. Yes. V okamžiku, kdy se uskuteční ten přestup, tak Klop prakticky musí ukončit kariéru. To je fakt. Jakoby. On to Bude že mu to vyhazovat na oči pravidelně. Přesně tak. Takže <laughs> toto jsou témy, které... <laughs> témy, které nás tu dneska čakajú plus ak bude čas, preberieme si ještě nějaké menšie prestupy, samozřejmě otázky z hejčetu. Yes, tak jo. Takže začínáme tím Neymarem? Začínáme Neymarom. To je vlastně saga, která pristála iba jako včera, alebo předvčerom. Z ničoho nič, tam prostě Fabricio napísal, že aj Neymar, aj P, že vlastně nějakou jednají a snaží se najít nějakou ideální cestu, ako ukončit spoluprácu, tak, aby byli všichni šťastní. Mm -hmm. Stále teda platí, že odjíždí teda Messi, který to drtí v Interi Miami mm -hmm. a Bape trvá na tom, že ostane, ale víme, jaké je stanovisko PSG, takže mm. Te, teď tak všeobecně začet. Vyplavalo i něco s tím, že, by ne, že pokud zůstane, že odmítl, já jsem to četl někde, že odmítl nabídku z Premier League jednu, ne, nebylo to konkrétní, ale že odmítl nabídku z Premier League a ze Saudské Arábie s tím, že mu prezident Paříže řekl, že jestli neodejde, tak neodehraje ani minutu za, celý, za celou sezónu. Mhm, mhm, začal bych som ještě tak všeobecně, že to na těla působí to, pej, že tak všeobecně, všeobecně protože za jednu mm. sezónu se chci zbavit troch hráčů, na kterých si vlastně postavil posledné dva roky. Jako mm. to vnímáš? Mm, jako revoluce, no. Tak jako evidentně poslední dva roky byly fail, chtějí udělat jako něco jiného, chtějí k tomu přistoupit jinak. Já osobně bych to určitě tímhle stylem nedělal. Samozřejmě oni by si rádi nechali Mbappého, to není o tom, že by Mbappého si nechtěli nechat. No jasné. Do té situace jsou prostě nucený, me si prakticky Ale jako taky neprodloužili. To, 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 je pravda, ale jako by podle mě situaci Messi a, ne, a, a Mbappé moc Paříž nemohla ovlivnit. Si myslím, aspoň z mého mm -hmm. pohledu, víš, jakože prostě oni chtěli, aby Mbappé zůstal a prostě on nechce. Uh, o Messiho taky měli zájem, dostal nabídku, ale odmítli ji. Takže tam si myslím, že Paříž ani nemohla nic moc extra dělat, ale co se týče Neymara, a to je zase, jo, my, my kdybychom, co jsme se bavili, tak kdyby se měli zbavit jednoho z téhle trojice, tak určitě oba řekneme Neymara, jednoznačně. No to jsme je povedali viackrát. Mm -hmm. No několikrát. A... a... teďka je otázka, no ale zase si říkám, kdyby Neymar byl největší hvězda toho týmu, netáhl by to náhodou. Víš, že já, já osobně bych se ho asi v téhle fázi jako nezbavoval. Kdy, a zase znova se vracíme k Šavimu Simoncovi, který ho asi budu opakovat celý rok, ale já, já nechápu, proč ten týpek odešel na ostování, když odchází Mbappé buď odchází, nebo nebude hrát ani minutu, což jako jsem slyšel z Paříže. To že? je jedno prakticky pré, pré, že? Pro, prakticky prostě nebude nastupovat. To je, mm. to, je, to je, to je důležitý pro Simonce. A jestli jste chtějí zbavit i Neymara, já nerozumím tomu, z jakého důvodu Šavy Simonc odešel hostovat. Nechápu to. Kvůli tomu, aby koupili mm. prostě Dembeleho. Tak sorry, ale... <laughs> Stále tam mají těch ofenzivních hráčů málo, jako DJ Neymar. No právě oni musí nakupovat jednoznačně. A co se jako změní pro toho Šavěl si za rok? Potom právě teď by byla nejlepší možnost, aby zůstal, dostal šanci v tomhle týmu a když teďka bude hrát top, tak by, tak by hrál jenom, že on teďka dá rok šanci Dembelemu, Asensiovi, případně určitě přijde další hráč, pokud je Neymar. A... No podle mě na ty hráčů musí přijít více. No právě. Nebo a... Lebo se ještě o tom, že aj Ugo Ekiti by mohl jít do Evertonu. Jo, to jsem taky četl, no. Takže tam na, hostování s vlastně no. Mm -hmm. Takže má vlastně iba Asencia, Dembeleho a Ramosa. Mm -hmm. No, Hodně jako málo. Jako, no právě, protože oni byli zvyklí nestřídat, že, jo? že prostě Mbappé Neymar si nestřídali, takže oni nepotřebovali víc hráčů tam. Na co? Mm -hmm. Prostě hráli každý zápas, že jo, takže no, já, já jsem, já jsem na to sám zvědavý, ale osobně asi v situaci, v jaký je Paříž, tak bych si Neymara minimálně rok podržel ještě. Souhlasím, já tiež. Ja těž, lebo prostě je to, už teraz je tých odchodů a příchodů, v strašně veda mm -hmm. a zbavit se že tejto trojice za jeden rok, mě to přijde jako hrozně drastické, mm -hmm. celá a... záloha bude prakticky nová, celá no, ofenzíva bude nová a ty a... očekáváš od toho nějaké výsledky? No a ještě důležitá věc, kdyby třeba za Neymara přišla nabídka, dejme tomu 70 milionů, tak to chápu, tak by ho taky prodal. No láká je cena Neymara. No právě já si myslím, že to bude nějaký rozvázaný smlouvy, že to ani nebude přestup jako. Myslíš? No, no tak to na mě aspoň působí, nebo ty si myslíš jako že kdo, kámo, kdo teďka přijde a dá za Neymara prostě 70 milionů třeba. V Evropě nikto. No právě. V Evropě nikto. Já no. jsem o tom udělal video na svůj kanál uh -huh. a právě proto jsem a tam jsem o tom rozprával, že já si vím představit Neymara v Barceloně. <coughs> No. Ale muselo by to být buď nějaké hosťovanie, hmm. alebo za veľmi priaznivých finančních podmienok. No, on by musel ísť Lebo, veľk... no. Lebo nikto v Európe nedá Lebo nikto v Európe nedá tak obrovské peniaze za Neymara. Ako nie sú v Európe až tak vypatlaní. Ako hmm. niektoré kluby jsou šialené, ale Nikdo vám nedá za skoro 30-ročného hráča, alebo 30-ročného hmm. hráča non-stop se 70 milionů a obrovský plat. Jako, jako to jediný, ho, hostování s obcí, s obcí, nepovinou. To je jediný, jakože, mm -hmm. u čeho já si říkám, ty vole, možná. A třeba Chelsea by byla jako zajímavá, no. Ale oni jedou úplně jako jiným stylem, no. Jiným stylem. Jedou, prostě berou mladší hráče, jedou spíš do budoucna a Neymar by do toho podle mě nepasoval. Ale oni jsou na tom finančně dobře, takže jako Chelsea si ho může dovolit. Uh, ale jako já si moc nedovodu představit jí jako jiný klub ani. Mm -hmm. Víš, že ono se samozřejmě psalo klasicky o United, ale to je úplně mimo, protože on by tam prakticky neměl jako vůbec kde hrát. Prostě máš tam Rashforda, který neříkám, že je jako lepší než Neymar, protože v primu je Neymar jednoznačně lepší ale je to prostě mladý týpek, který ti tam pravidelně bude hrát a víš, co od něj můžeš očekávat. A plus máš na lavici mladého garnáča, kterého prostě nechceš zabít kvůli týpkovi, který mu je 31 nebo 30. Na no co? No jediná varianta je možno, možno odchod od Marciála. A že by jako byl Neymar jako backup striker. <laughs> ne, by byl hlavní striker. Jakože Hojlund by seděl. No. A nemyslím si, že to, že jako... Ale o alternativa krídlo spolu jakože s Rashfordem, Rashford by bylo na hrotě. No, jako chápu, ale máš tam toho garnáča, že jo, jakože... Ne, já si myslím, já, jakože... Já jsem třeba přesvědčen... No, já jsem přesvědčen, když do United jako nepřijde, no protože už jenom kvůli tomu, jaký se kupovali hráči. Víš, že Mount není technicky nejlepší záložník na světě. My jsme mohli mít milionkrát lepší hráče po technické a fotbalové stránce. Ale Mount přišel kvůli tomu, že je to prostě vole workhorse. Víš, že ten mm -hmm. tam prostě odmaká, jezdí bez míče a co jsem si četl recenze na Hoilunda, tak je to hodně podobný. Že ten týpek tam prostě lítá bez míče a že sežere trávník. A, a a otázka samozřejmě, jaká bude realita, jo, ale jakože minimálně jdou na něj takovýhle reference, ať už na Mounta nebo na něj. A Amrabat je prakticky to stejný, víš, že? takže oni prakticky přicházejí hráči, kteří jsou brutálně dobrý pressing, brání bez míče a prostě hráči, kteří jsou ochotní se obětovat pro ten tým. A nemyslím si, že by teďka právě přišel hráč ve stylu Dybala, Neymar nebo něco podobného do United. Mhm, mm Mm. Pokud by to samozřejmě byl nákup vedení, že hej, prostě ho koupíme a nebudem se tě ptát. Ale nevěřím tomu, že ten hák by o něj měl zájem. Mm -hmm. Takže to by byl United, celkom rozobraný. Další mm -hmm. týmy v Premier League, tak já jsem v svém videu řešil právě, že logicky se vždycky bude spájet z City, lebo Guardiola, alebo nějaké spojení s Barcelonou, tam prostě mm. vždycky prebehne. Ale ze a... City to podle mě není tak úplně jako mimo, vzhledem k tomu, Kolik jakoby ví, že ode, odešel Mare, odešel Gundo. Takže podle mě i City, ale City za ní nedají prachy. To by bylo zase hostování s obcí. Mm -hmm. Ale myslím A... si, že do City by to nemuselo být úplně mimo. No. Myslíš? Mm, myslím si, že. Mysl... Já, já, myslím si, že v City by mohl fakt dobře jako fungovat. No. Nejmar. Fuha. Tak já jsem si ti dával ještě menší šance jako United, popravdě. Mm že by tam mohl No Tak já to jako na přestup tomu dám taky malý šance, ale na to hostování jakoby... Dobre, na to, aby tam hrával v další sezóně. Ok, ok. Jakože vzhledem k tomu, že jim tam odešli nějaký hráči... Mm -hmm. Takže on hrá o a Neymar, ráno. Alternativa. Mm -hmm. A s tím, že ale Grealish může hrát právě uprostřed, že jo? Foden prostě může hrát uprostřed vpravo, Grealish právě jednak vlevo, ale může hrát i toho středňáka... Takže nevím, otázka, no, jakože teori, asi z Neymara by středňáka neudělal, no, to asi píčové. To no asi ne. Hmm. V Chelsea mi to dává zmysel, ale víme, že jdu úplně jinou cestou, jako si už povedal. Hmm. Ale zranil se Nkunku na víc jako 16 týdnů, to jsou 4 měsíce. Hmm. Tak možno právě to hostování by byla alternativa, která by mohla zaujímať. zaujímat. A, a je jdu... to totálně jinak. Totálně no, jasně, nějak, úplně no. out of context nákup. No, ale ale na tu desítku by byl nesmrtelný Neymar v Chelsea, jako. To je. No. Jako, jako já, já si myslím, že on prostě bude asi zraněný, ale v momentě, kdy nebude zraněný, jak si myslím, že bude brutální. Jako to Ako každý rok? No, přesně, no jako každý jeden rok. A já si osobně myslím, že Neymarovi by hrozně pomohl přestup do Premier League, protože on, kdyby ty výkony, co předváděl v Paříži, předváděl v Premier League, tak je mnohem líp vnímaný, i když je často zraněný. To určitě ano. Tak on by byl mega dobře vnímaný, protože by měl brutální jakoby, čísla i za tu krátkou dobu, jako kdy hraje. Myslíš, že by měl také i za čísla, jako v PSG? Mm, Isté ne, ale myslím si, že by patřil na 90 minut k nejproduktivnějším hráčům ligy. OK. Ale asi by záleželo i od klubu, ne? No jasně, že jo. Záleželo by od klubu, záleželo by samozřejmě, jak se tom klubu bude dařit a tak. Ale nebo takhle minimálně, abych byl přesnější, tak na 90 minut věřím, že by byl jeden z nejlepších v týmu, třeba top 3. Nevím, kde bude mm -hmm. hrát, ale prostě v tom týmu. OK. Ale asi ano, no. Jako je to dost pravděpodobný, protože v té lize je to ještě takový, že OK, tam je to diskutabilní, protože co když se tomu týmu vůbec nebude dařit, tak čeho minulý rok, co samozřejmě může stát. A když to ještě pojistíš tím, že to máš na 90 minut, tak když bude mm. zraněný, tak je to prakticky jedno, protože to je na 90 minut. Takže tam, tam věřím, že ať už by šel fakt kamkoliv, že i kdyby šel do City, tak jasně máš tam Haaland, Kevin. Tak ale si ty by byl velmi produktivní, lebo to funguje prostě. No, tam no se vyšalil určitě. No, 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 a, a zároveň máš tam Haaland, Kevin, ale věřím, že minimálně třetí, pokud ne druhý před Kevinem, tak by byl určitě. To se týče jako goly plus asistence. To k tomu verím a já, to k tomu věřím hmm. verím a já. Na 90 minut 100% ano. Hmm. Hmm. no. týmy v Premier League asi moc asi ne. Či? Ne, ne, nenapadá mě taky jako nikdo, no, to jako... Vůbec nic, kde by to mohlo být reálné. Mimo Premier League se můžeme bavit asi iba o... No, já mám samozřejmě scénář s Barcelonou. No jasně, no. To je jako za mě Potom dává uletěný scénář s Realu Madrid. Myslím si, že Real je mimo kvůli Vinicius. S zpě, že? Ne, ne, a, také. Je. Jedna, jedna věc vztahy s Paříží, to si myslím, že je obrovský problém, že jako tam ho absolutně nepustí. Ale i kdyby jo, tak uh, myslím si, že tam prostě bude problém, že vlevo je Vinicius a oni desítku nehrajou. Na hrot? Mm, nemyslím, si, nemyslím si to. No. to stále nemají útočníka. Jako je to samozřejmě možnost, ale já si to nemyslím. Já... Že to to stane, ale jako... Mm. Kdyby se to udělalo, tak by to nebylo úplně od věci. Asi takhle. Hostování s obcí by dávalo smysl. Přesto by mi nedával smysl. Mm -hmm. Ale hostování A trojica, s vlastně Brazilská trojica, Vinicius, Neymar, Rodrigo vpredu. predu. Mm -hmm, přesně tak. No. Celkom sila. Jo, Otázka, jak by to samozřejmě fungovalo, protože nemáš prostě furt tu devítku, že jo? Ale... No, u... no nemáš tu devítku, to je jasné, ale prostě nemůžeš tam hrát s choselům prostě. No to sezóně. ne, no. no, to ne, ale podle mě si čeká na tom bapeho. já samozřejmě doufám, že ne, protože máme sásku, ale že letos to letě, mm -hmm. já jsem říkal, že nepřestoupí, ty jsi říkal, že přestoupí. Takže uvidíme, no. Ako... Čeká se na Mbappého, ale zase nic nenasečuje tomu, že by to v této sezóně, nebo zatím, malo klapnúť. No, Ako Poč, samozřejmě, on se toho změní poslední den přestupáku, protože to jako, bude posled, aktuálně... týden, 3 týdny až 2 tři dny, max týden, konec přestupáku, už to začne být Ale aktuální všechny zprávy, které vycházejí, tak hovoří o tom, že po sem BAPE ostává. Hmm. Dokonce, konce. přišla zpráva o tom, že BAPE odmítl předložení kontraktu, které by mu garantovalo možný odchod v následující sezóně, uh -huh. že on to odmítl. Já vím, no. Hej, a potom ty zpráví, že ty si rozprával v úvodě, mm -hmm. tak to větší, fakt oni nechcou toho Mbappého, že silou mocou zdarma. Hmm. To jako je to prostě... možný, aby, jako je to dost možný, aby ukázali, jakože, že prostě tu sílu, že se s nima nemůže nikdo vyjebávat, no? Je dost možný, že to Real takhle chce na sílu prostě ho vzít zdarma. No, no a potom je nejsou alternativu na tuto sezónu iba jakože hostčovačku alebo něčo lacnějšie. Hmm. Nemuselo by být zlé. Otázka je, že či vlastně toto pek, že bude chtít, že teraz jim pustí na hostování alebo nějako Neymara, tomu aby zapatali děru za Mbappého, za kterého nechcou zaplatit. No. A potom jim pustí Mbappé. no nie, že pustí, ale potom půjde tam Bape, tak to by jich zimy pěkně vypěkli. Úplně, jakože absolutně nevěřím tomu, že Neymar skončí v reálu. Mm -hmm. Vůbec, vůbec. Mm -hmm. ja, jakože já se i dovedu představit, což je možná úplně přehnaný, ale kdyby šel brutálně dolů s platem tak prakticky kdokoliv v Itálii, ale musel být extrémně no. dolů A to nevím, jestli on bude ochotný jít. Ale v Itálii by ho chtěl úplně každý, že V Itálii by ho chtěl úplně každý, ale podle mě je to stiffy scénář. Fakt když vidíme, že jo, asi jako asi Juventus jo, peniaze, to... peníze, jako Inter AC obracají peníze, hmm. tomu nevěřím. Já, já taky ne, no, to asi je reálnější už ta Barsa, když Tak podle mě Barsa je v Evropě nejreálnější suverénně. Hmm. Suverénně naj. Protože budeme se bavit buď o, tém, o tom hostovaní, hmm. podle mě, s nějakou hmm. opciou, alebo a i když o prestupe, ale ak, ako vravím, že ak je ochotné předat Neymara, tak v Evropě musí akceptovat nižšiu cenu. Uh -huh. A za mě každý, kdo za nějakých 70-80 milionů, je blázon. To úplně no. Mimo Saudské Arábie, protože Saudská Arábie Arabie za těch 80 milionů dostane něco úplně jiné. Kam Saudská Arábie by pozornost? No hlavně Saudská Arábie by za ní zdala 25 vol. <laughs> v Evropě za šedé Saudská Arábie 25. Je to jakože dost možné, ale prostě mm. on, verím tomu, že kdyby uh, PSG chcel, tak oni by zaplatili, veď vidíme, že například taký Al-Hilal zvyšil ponuku za o 15 milionů. Jo, viděl jsem, no. Takže podle mě by vedeli za Neymara dostat to, čo chcú, uh -huh. protože Neymar je obrovské meno, obrovská Zoblastný. popularita, obrovská pozornost, takže Saudská Arabia a peniaze by nebyl problém. V Evropě už problém vidím, tam je to jasné, mm. ale v případě Barcelony víme, že predali Kesiho, Dembeleho, Hovorilo se o možném nákupe Kancela, ale osobně ty luky, Kancelo alebo Neymar. Tak Barcelona. Barcelon. Já země. preferujem šestku, ale taktěž... No, ale v... no, no jasně, jakože kdybych si měl vybrat, jestli Zuby nebo Neymar, tak beru Zubyho, ale jestli mm -hmm. si mám vybrat Kancelo nebo Neymar, tak beru Neymara. Protože prostě pravýho beka uh, zaplácneš uh, kundem Kundem. Mm. a křídlo vzhledem tomu, že ještě odešel Dembele, tak prostě potřebujou. A zvlášť krýdlo. No. Jako za, napravuje Rafinha. Rafinha Neymar je za mě super, jako. Mhm, mm souhlasím. Rafinha Neymar Levandovský. Levandovský, za mě bomba, má, máš záloze, prostě Frankyho, teďka, teďka ti tam přišel Gundo, je tam Pedri, takže za mě cool. Furt tam bude extrémně chybět ta šestka, ale určitě to bude mnohem silnější, no, tímhle stylem. Oveľa silnější, oveľa silnější. Mm. Ale ten pretlak v zálohe, který potom vznikne, to bude riadna jazda, protože teraz s Gavim rátáme jako s číslo jedna na ľavo. Jo V prípade Neymara, povedzme si úprimně, asi by Gavi Neymara neposadil. A potom, čo v tom středě uh -huh. máme tam Frankího, Gunda, Pedriho, Gaviho, štyroch hráčov, štyroch skvělých hráčov na dva na dve pozície. A teoreticky prostě jediná jako šance je, že buď Franky nebo Gundo se posunou na šestku, no. Uh -huh, dobré, tak potom by, se, potom by to bylo Samozřejmě lepší, lebo by mali vlastně Už len troch hráčov Na dvě pozície, protože asi ten Gundo By se posunul na tu šestku, hej Takže uh -huh. to už by bylo asi hratelné No buď on, nebo i Franky, já si myslím, že i ten Franky Alebo Franky, je Franky no. Protože on sú hrál jakoby šestku jednu chvíli, že jo No Samozřejmě takovou jako holandskou šestku, ale jako byl tam. No. Holandská šestka je dobré pomenování. <laughs> Holandská šestka. <laughs> Holandská šestka to znamená, že nebrání. <laughs> ne, že nebrání, no, on tam utíká někde. Jo, tam rozehrává, ale brání nechá na ostatních. Kolko si myslíš, že bude, jak se budeme bavit o prestupe Neymara, kolko si myslíš, že by mohla být ta prestupová částka reálná? nebo jaká je hodnota podle těba Neymara s tím všetkým, co má za sebou, před sebou? Já nevím, třeba 50. Mhm. Mm 45, 50, já nevím, já jsem si to být něco. Jako já bych se ani. Kamo... 40 přijde extrémně málo. Jako já bych že já bych za to za něho, že já bych já bych... Za, něho, za něho dal viacej, ale 40. Mm. Mi přijde jako že 40 a Neymar kombinace mi přijde taká, že hrozně potížující. <laughs> jako jo, ale já bych ho upřímně nechtěl do United a to jako ze vší úcty, já bych ho fakt nechtěl ani zadarmo a ne kvůli tomu, jaký je fotbalista, ale kvůli tomu, jaký má plat. Já bych prostě nechtěl s tím platem, protože to ti úplně, ono si řekne 40, ale on tě dalších, já nevím, kolik milionů bude stát ročně ještě. No to ano. Víš, že to je brutální plat prostě, jakože on teďka, kolik teďka vydává, by, když se podíváme na ty týdenní, tak on má třeba 700, 800, něco takového, ne? On byl prostě mm -hmm. suverénně, nejlepší, nejlej, nejlepší placený hráč Premier aby ho prostě fakt za žádnou cenu jako nechtěl. Akože nevím, jako to je s těmi daňami v PSG, no, že jasně, no. tam dávají na daně, ale prostě v má i tak nezmysel. No úplně, prostě prostě ne, oni tam mají, no. oni tam dohromady mají 200 milionů, mal Messi, Neymar, Mbappé, dohromady, no. Trojica. No. A, neymar A Neymar bude ne určitě nejmí, no, ale i kdyby měl prostě třeba 60, tak je to ranec, že jo. Mm -hmm. No, no jasné, tak to byly obrovské peníze. Nebo obrovské pa, peníze. nebo, 50, nebo kolik by tam mohl mít. Se bavíme, že nejlepší plateným hráčem Premier League je asi KDB aktuálně. Má Haaland, podle mě. Alebo Haaland. Ale, on, ale, tam se rozprávalo, že vlastně nemá viacej uh, já, já Haaland, myslím, že právě měli, jakoby, že oba měli, rovnáko. že mají stejný základ, ale uh, Haaland si vydělá raketu díky bonusům. Ale základ, bonusů, mají stejný, jako Kevin, no. základ mají stejný jako Kevin. Základ mají stejný a ten je myslím 375 tisíc. Jo. Alebo 400 nějakou tisíc. 3, 3, 375 to bylo, protože nejlíp byl De a ten už vlastně jako nemá smloubu, mm -hmm. že jo. Takže no, nejméně na úrovni těchto hráčů, no asi. No víš určitě, že jo, tak on teďka má nějakých 600-700, že jo. Tak ale Otáz. Mu, musíme uznat, že asi by jí museli jít dole s platom, Jo, to určitě. Zastavil určitě, by ne. se asi na nějaké částky 400 tisíc, což no, stále to... jako, slušný peněz. No jasně. A v porovnání s Kevinem, s Haalandem to prostě jako no chance. No. Mm -hmm. Takže Barcelona, nejreálnější scénář, alebo budeme věřit? Za, veriť, za mě nej, nejreálnější prostě. a Saudská Arábia. No za mě Saudi jsou nejreálnější úplně. Vážně? Mm. Ně, jako, no, tak jako, máš tam Barsu, ale já, já zase ne, nejsem si jistý, jak Barsa dokáže jakoby dát finančně dohromady. A nebavíme se jenom o přestupové částce, ale bavíme se i o platu. Já si myslím, že v případě Neymar a Barcelony, Mm -hmm. Tam se to zahrá na srdiečko, pro mě je od Neymara, a on půjde z, z, z dole s platem. Že prostě mm -hmm. bude to jeho přijání jít do Barcelony a vtedy bude ochotný si snížit plat. OK. No to by dávalo jako smysl. no. A upřímně, abych ja bych to hrozně přál, abych fakt chtěl vidět Mega Neymara v Barceloně. Souhlasím. Když už tam Sůhlasím. není Messi, tak, tak bych tam chtěl moc Neymara. A mě doteďka jako, no zpětně jako to byla fakt chyba, že odešel. No? Ale, jakoby... Ale pro mě bude to záležet hlavně na Neymarovi. No jasně, no. Jak a na jeho platových dole. podmínkách. No, že či půjde dole, či bude ochotný jít do do a tak. Ale bylo by to velmi pekné, povedal bych som, vám, a keď Neymar zase v Barcelonie, čo, urobil tam 3 roky. Jo, ale... Ale, ale velký 3 ale velký roky, kámo, jako. No jasné, že velké 3 roky, však Neymar mal každý v Barcelonie jo, rád. Jo, úplně, objím. tam byl úplně miláček. Barcelony, je. to jsem vádal. <laughs> Jo, jako kámo, ne, nebýt Messiho, tak on je prostě tam jako nej, nejoblíbenější jakoby hráč, jo, v tu, nemyslím obecně, protože tam máš samozřejmě šavy Iniesta a tak dále, ale v tu dobu během těch tří let, tak on fakt patřil, jako by po podle mě byl nejoblíbenější hráč toho tehdejšího kádru. Mm -hmm. Napíšu nám v backstage, že vlastně Neymar se mal údajně dohodu na 12 milionů za rok s Barcelonou dramatické zníženě splatov. No, to je absolutní skandál, že jo? Ale bylo by to super, já bych chtěl, já přeju si to, jakože bylo by to skvělý. A vlastně jako Neymar je důvod, proč bych si pustil v zápasy Barci víckrát určitě. Že minulý rok jsem si, jako když to byla La Liga, tak většinou jsem si to pustil tak maximálně, jako by když hráli večer, že jo? Mm. Protože nikdo jiný nehrál. Ale dovedu si představit, že kdyby tam byl Neymar, tak minimálně na začátku, by jak by hrál ale minimálně na začátku bych určitě upřednostnil třeba i před nějakým menším zápasem třeba Premier League. No? A jaké by mali být pro třeba ambicie Barcelony s Neymarom? Uh, tak zase vyhrát ligu, že jo? A dostat se jako dál v lize mistrů, no? Dál nemyslím osmi finále. by se konečně, urobil jsem finále. No, jakože víš, že něco čtvrtfinále a dál, ono víš co, záleží prostě, koho dostaneš. Víš, když dostaneš v semifinále prostě City, Bayern nebo podobný tým, je taky jasný, že můžeš vypadnout, ale prostě nevím, nevypadnout prostě s Benficou v osmi finále nebo ještě v finále, že jo? Záleží prostě hrozně i na losu, ale obecně, obecně prostě vítězství v lize a jít dál v... Tak ale když se pozreme, jako fakt na soupisku s Neymarom, tak to je Neymar, Lewandowski, Rafinha plus hlavičky ty možnosti, které Aha. jsme už rozprávali střed zálohy, jak jsme vzpomínali, uh -huh. a zložením Kristensen a Raucho Konde v bráně fantastický Ter Stegen. Hmm. Jo, to, jakože ten tým je super. To už vyzerá tak trošku, že já ja byť fanoušek Realu Madrid, tak se asi obávám. Uh -huh. Vlášť, jak teda uh, reál nikoho neprivedě a pojďme si úplně, aké možnosti má teraz Real náhradu útoku. Uh -huh. a, a jako Stále ještě... Stále tam je samozřejmě Bape, je, je tam prostě ten bape. No jasně, ten by změnil úplně všechno. Ten by to změnil. Ale v případě toho, že Bapeník přijde, že fakt přijde až na rok, tak tuto sezónu může možno Real aj rovno. Ale to nezačalo. se bych nepřeháněl, ale jakože určitě Barca bude favorit to stopro. pro. Viac veríš, ak... já bych jsem popravdě vůbec Realu Madridu neveril, ak by tam nepřišel nějaký ofenzivní hráč. Ako sorry i do sezóny s Viniciusom, Rodrigom a Joseluom. Jako taky bych taky bych se na ně určitě nevsadil, určitě bych se na ně jako nevsadil, to ne no. Ale, ale zase bych neříkal, že úplně jako zabalit, víš, co ty víš, jak, jak, se, jak se ten Neymar tam chytne, jako je velká pravděpodobnost, že se chytne otázka, jak na tom bude zdravotně a tak, no jakože jako já taky, já taky vzhledem k tomu, že prostě odešel Benzema není náhrada za něj. no, to souhlasím no takže takže jako jo, ale, ale Hebi nám řík... píše, že Choselu hrát nebo, že to bude Diamant když to bude diamant, tak podľa mňa ostáva úplně to isté. Pretože len tam hodíš jedného záložníka na samozřejmě Samozrejme, Real má oveľa viac záložníkov. Ale kto bude na, na, špici toho diamantu? Dáme tomu Valverde? Asi ano, Dáva, dávalo by to největší smysl. Napríklad. Ja viem, že Valverde dal nějakých 10 gólov Alebo Bellingham. OK, Bellingham mm. v príprave hral toho najofenzívnejšieho. Koľko gólov očakávate od Bellinghama? Ako dá Bellingham viac ako 10? Z tejto pozície? Ja osobne tomu neverím. No, hlavně tam je problém po tom, že nemáš pravýho beka, že jo, pořádně. A ty v tomhle systému potřeš extrémně dobrýho pravýho beka a i levej bek, uh, levý beci jsou prostě defenzivní tam všichni. 19 gólů dá podle vás Bellingham na hrotě no. diam, akože na špici diamantu v La Liga, se, se, tak to jste blázni. Ško, škoda, že nemůžu jít do sásky s někým jiným. <laughs> jo, to je úplný nesmysl, že jo. 19 gólů Bellingham v Lize je úplný bullshit, no, to je jasný. No právě. Takže jsem se řekl, Pro na ty góly budou stále, stále, a už si že 10 je oprava, ok, tak 10, no tak 10, dobré. 10 je podle mě a, reálných, no. Ale akože čo je 10 gólov, to akože, to není nič extra. Hmm. Hmm. Či? Tak kde se dával William. No jasně, ale se je to furt střední záložník, že Takže otázka, jak moc by to prostě vystřelilo Vinimu s, Rodrigem, To prostě jeden z nich, nebo vlastně jeden z nich, ale oba dva by museli ustřelit. Nebo takhle spíš. Vinny by musel zajít svou klasickou sezonu 20 plus 20. No. A Rodrigo by, musel, musel být a mimo ligy mistrů. No jasně, Takže... Tyko, nevím, za ně byla Barcelona fakt... Už se za ně Barcelona dělají. Když yep. se bavíme o celkovej kvalitě, uh, samozřejmě záloha Realu Madrid nezmysel, talent Realu Madrid nezmysel a tak ďalej, ale například teraz Realu se zranil Kurtova, prostě to je takéž veľké velké oslabeně. A možná půjde no. Techea, alebo Kepa, ale prostě, prostě to nejsou nejlepší brankáry na světě, alebo top uh -huh. 3, jako například Kurtova. Ja, Už máš ztratu. Nemáš pravého beka, stále nemáš pravého beka. A na diamant nemáš ani levýho, že jo? Tak je tam Fran Garcia, Jo, otázka je, jak on se chytí, jestli bude číslo jedna, no víš, jasný. jakože, furt, no furt, furt, je tam M Mendy s Alabou, že jo. No. Ale ty ti nemůžou hrát diamant, diamantě, utíkat line, utěkat po line? No právě, to je, to je přesně ten problém, no, že Mendy, Mendy nebo Alaba jsou úplně v pohodě levý beci, pokud hraješ prostě 4-3-3. Mhm. Mm úplně v pohodě, ale ne na diamant, no, ty na diamant prostě tam potřebuješ kancela s Nuno Gomesem. Mendesem, Nuno Gomesem. Jo, sorry. No, no, asi tak, takže já jsem teda, že tým Barcelona v tomto případě a okay. s Neymarom můžu úplně, no. Jo a ve finále to, že odejde Dembele, který ho jako nechtěli prodat, tak pro Barsu bude velký upgrade, pokud za ní přijde Neymar. Protože to jsou vlastně dva zranění hráči, akorát jeden z nich je brutálně produktivní a druhý je produktivní někdy. No, dokud se naštartuje. Neymar se vrátí z zranění a za to by tam 2 plus 2. No právě, no. Bez problému. A já prostě za Dáme tomu 25 ligových zápasov, čo obaja oba já uh -huh. tak prostě Neymar zrobí 25 kanadských bodov, alebo 30. No, klidně 30. Neymar, neymar. zrobí 10, maximálně. No. Takže... Jo, jako Neymar by byl velký upgrade po Barcelonu, to je jednoznačně, no. Obrovský, obrovský. Ale stále tvrdím tu jednu podstatnou věc, že šestka v Barcelona byla prosp, jakože daleko lepší a daleko víc by jim pomohla. Uh -huh. Je to tak. Či? No jako jednoznačně jsem to říkal. Určitě. Mm. A v já reále, já jsem... jako vravím, odišel jim Harry Kane, Aha. odišel jim Hojlund, odišel jim uh, Gonzalo Ramos. Ještě stále můžu strelit teda nějakého, a které se nebudeme bavit o Mbappém, stále můžu strelit nějakého Simhena, alebo Kolomuanyho, a ale to jsou mm. vlastně už nějaké posledné dvě možnosti, které má. Prakticky ano. Nebo Marcel na hostování. No, ale potom něco také, čo vůbec člověk neočekává. Mm. A stane se to, nevím, že Vlahovič, Lukaku. Je, z Lukaku do Real Madrid to byla střela. <laughs> Bral bys si ho? Uh, jo, na hostování. Viděl si, čo robili fanáčky o Juventusu? Ne. Berli na trávnik a protestovali proti těch Lukaku. Fakt jo. jo. Kamu toho týpka nesnaží úplně celý svět, hej. Nikdo a dali tam ještě nápis. No. Doslova tam ještě dali nápis, že Lukaku ostan si v Miláne. Alebo také niečo. Aha. byla bo to malá skupina fanúšikov, ale Aha. Už proti tebe, keď pro těbe protestujú nějaký fanúško, je ani si nepřišel do týmu, jo. tak to nie je veľmi dobré. No to není vůbec dobrý, no. Takže idiot, protože absolutně neví, jako co prostě. Neví, jak se má vyjadřovat, neví, jak se má chovat. To je prostě... problém no. Je idiot, měl mě hrát v Interu, kde ho mají rádi, je posral to i tam je prostě kripl, že jo. Přesně jako napísal Matuš, Lukaku ostane v Miláně, náhradného brankára už máme. Toto napísali a Juventusu pro Lukaku a... <laughs> Náhradnu. Cením, cením. <laughs> Bylo to kreativné. Jo, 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 kreativní věc, Enzo. Mhm. Mm <laughs> A nevím, ještě můžeme se, o tom to Luka, ještě máš něco k tomu Neymarovi? Nemám, nemám. Já bych klidně, uh, já bych klidně přišel, vím, že jsme to měli až na hýru, ale můžeme možná, možná, toho Kejna, ne? Protože to je taky dost jako aktuální teďka. Můžeme Kejna, tak tam máme důležitou zprávu. Harry Kane souhlasil s přestupem do Bayernu níchou. Prvotná tam bola správa, že vlastne Kane je dohnutý na osobných podmínkách. Mm -hmm. Následně se vlastně vyjednávalo mezi Bayernem a Tottenhamem. Potom ale přišla správa, že OK, dohodli se. A mali jsme tam asi deň taky, že čakalo se na to, co urobí Harry Kane. Dokonce ještě uh -huh. správy o tom, že chce z toho vycúvať, že nechce jít do Bayernu, že už je prostě neskoro, blá, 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 blá. Ale ráno som vstal a bola tam správa. here we go. Dokonce yes. Kane má být do no, co já jsem ještě zachytil, to asi jednu zprávu si ještě nezachytil, tak uh, Leví to ještě stopl. <laughs> ale jo, on nějaké změny ještě. No, v tom že díle. chtěl ještě nějaký změny v tom dílu, ale na 99% se to už jako dotáhne. Jo, tak to už asi. Až nás. Teď to tu touka už. Asi jo, na 99,9. Tam no, jako, by taky... Muselo být nějak, nějaká zdravotná prehliadka, fail, nebo něco no. Alebo Real Madrid na poslední chvíli si to jo. prostě rozmyslí a pošle to tam ještě. Jo, no. Ale okay, sto, 120 jako dobrá cena, je to kilo plus 20 v bonusech, ty bonusy dá určitě, protože to je Kane. Uh -huh. Takže je to prakticky 120. <laughs> no a pro mě, pro mě jako překvapení, že tam určitě šel, no, ale je to jenom prostě jeden z dalších kroků Kejna. Ta, nebo no tak aspoň na mě on působí, víš, že celou kariéru seš Tottenhamu, seš prostě retard, že podepíšeš šestiletou smlouvu v Tottenhamu, a když už máš na dosah ten největší rekord, který můžeš kdy překonat, a který dost možná by po tobě ani nikdo nepřekonal, pokud tam nezůstane samozřejmě Haaland v Premier League, tak, tak prostě odejdeš do Bayernu. To je jako pro mě je to extrémně mimo, extrémně jako mimo, že? Kdyby odešel prostě před těma pěti lety, ty vole, je, zdává mi to smysl, chce dobít svět, chce vyhrát v různých ligách, uh, být všude nejlepší střelec, chápu, ale teďka odejít, když je naprosto jako jistý, že za nejpozději za dva roky by ten rekord překonal, tak prostě, taká kejnovina, no. A jakože vzhledem, vzhledem prostě k tím rozhodnutím, který dělal celou kariéru, co se týče přestupu a prodlužování smluv, tak mě to vlastně jako nepřekvapuje. Ale je to podle mě extrémně hloupý. Mm -hmm. to já jsem se dáte. k tomu vyjadroval, než jsem začínat tu debatu opět. Jo, tak my jsme se zhodli, že se jako nezhodneme, že jako ty bys tam šel, že, protože může vyhrát něco a tak dále, no, to jsme jako řešili. Jo, Liga majstrov, trofeje no, a tak no, no, like. no, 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 To jsme jako řešili. Nevěřím, že to by to som upřednostnil Bayern před nějakými týmami z Premier League, ak by o mě mali záujem, například, no, ale Real Madrid, to ne, ale zase... Snažím se to pochopit nejako, že proč právě Bayern. Jo. No, ale, no, ale by si... Úplně, Bayern získala top hráča. No. Jo, a ještě jenom poslední. Furt by jako by nezůstal ten rok ještě a šel bys teďka taky. Že my jsme minule řešili, jestli by si zůstal rok a počkal, protože za rok by ti určitě vzal někdo z Premier League. Zadarmo, jakoby myslím. A furt by si šel do toho Bayernu, nebo by si jakoby, zůstal v té Premier League ještě rok? Ja, jsem ja to právě vysvětloval v tom minulom, ale no, minulom, ale v tom dávnejšom podcastě, mm. podcaste, že, že sa viem vžiť do scenára, že chcem už odísť aj teraz, lebo povedzme si úprimne, prostredie Spurs působí už len do samotného akože zvonku, hrozne toxicky. No to a já ja, a ja neviem, či by som prostě ešte ďalší rok trpieť v nejakom toxickom prostredí. Mm. No, chápu. Že, viem, hmm. že prostě sa viem žiť do scenára, ale neviem, aké tam jsou prostě detaily, podrobnosti, aký je uh -huh. vzťah Kejna s levým, že prostě ako ako se vlastně sa Kejn cíti. Hmm. Toto vôbec neviem. Hmm. Ale prostě viem sa vždy do toho scenára, že prostě áno, chcem odísť už tento rok, lebo mám tam toho pokrk. A prostě hmm. keď sa na to len pozerá, pozeráme zvonku, tak koľko roku sa to už nabalovalo, a my nevíme no, fakt, je vo vnútri toho klubu. Ale Ty už pro... len zvonku to působí tak, že prostě však 99% nás všetkých, ktorí to teraz počúvame alebo zme hmm. tu, by prostě Spurs opustili už 4 roky dozadu. No, jasný. Asi berme, že on to tam ťahal 4 roky hmm. a ak, ako zlé to bolo. Takže ja chápem možno túžbu už odísť čím skôr a nechce tam o, o, ostať. Takže já ja poviem, hmm. že áno, chápem, že chce odísť a poviem možno by jsem že by a já. Ale no. záleželo by to asi od toho, že aký je to vo vnútri, no ale pro mě to mm. vo vnitřní vůbec ideální. No ty vá, ještě jiný pohled. Co si, nebo jakože jak si myslíš, že to bylo třeba ze strany United? Protože my jsme ho jednoznačně chtěli. Jo. Mm -hmm. Myslíš, že kdyby jsme si počkali, tak že by u nás skončil anebo že by nám ho prostě nikdy neprodal? Já si myslím, že jsme my boli reálně v hře, že ho jeme, že hrozně ho chceme Aha. za každou cenu, Aha. tak pro mě i Bayern by neostal při 100 plus 20. Jak to myslíš? Že prostě nás by vyciciaval. A, A tím pádem by zvyšoval cenu aj pro Bayern. Aha. Hm. A Bayern by z toho ale na 99% vystoupil potom, že jo? Vystoupil. Toto mi přijde jako nějaký scénář, ale... Hmm. Hmm. Ale vzhledem tomu, že ho prodal do toho Bayernu, tak si říkám, jako jestli nebyla chyba, že jsme prostě nešli do nějakého většího jako risku, no? Nebo co ty si myslíš? Tak vidíme, že vlastně dali za něj nějaký 120. Hmm. My za 120 máme vlastně Hojlunda a s Mountom v podstatě. Já jako, chápu, no, a, ale abych klidně vyměnil, <laughs> klidně bych měl radši jenom já, já vím, ale... Ale, ale já, chápu, je, jako to... že chápu, ne, že bych chtěl být jako nenažraný to vůbec, já jsem jako naprosto spokojený s tím, co jako předvádí United na přestupáku, to je jako vysoce, vysoce nad moje očekávání, jakože velmi vysoce. I s tím, co se ještě děje odchody a kdo by ještě měl přijít, tak to je jakože že... To, jsem ani, to se mi ani, ani nezdálo upřímně, že, že takhle by vypadal Uvidíme samozřejmě, jestli se to dotáhne, ale jestli se ještě dotáhne ten stoper a záložník, tak to se mi ani nezdálo, jakože ani nezdálo. Ale, ale napadlo mě to, víš, že jsem si říkal, ty, jestli jsme u toho Kejna nemohli vydržet, no. Na druhou stranu, vydržíš, nikoho nekoupíš, uh -huh. alebo potom koupíš nikoho neskoro, alebo tě prostě ten další klub ještě vycítí a viacej, lebo no, jasně, jako verejně o... vieš, jo. že si neúspěl s Kane'om, tak mm. povedě OK, tak za Kainá dávali 120, tak my chceme za Holunda 90 jo, jo. a potom preplácáš, mm. míňaš, to jsou zase další fakty. Asi to ve jako... finále bylo jako dobře vyřešený, no, jakože asi, jo. Protože ten oh. Holund už mohl být v tuhle chvíli v, v, v Paříži, že jo? Uh -huh. Mhm. prostě ty nechceš, prostě ty nechceš čekat uh, do augusta na, vy, na vyřešení nějaké sávy, sami bychom už strašně jakože, nadávali, hrešili, že no, je pravda. polovica augusta, měňáme útočníka, mm. že stále se neví, kdo přijde, nakonec by už aj Holund byl někde a mm. potom by sme tu naháňali nebudou ještě Lukaku alebo nebo někoho podobného, len aby někdo přišel uh -huh. a dopadlo by to podle mňa ještě možná väčšou katastrofou. Samozřejmě uh -huh. možná by to dopadlo Kejnom, ale to je těžko vieme, Víme, mm -hmm, že startovací mm. pozici jsme v případě minimálně v zťahu United Spurs nemali dobrou, protože no, Lewy by nás poriadne. vycicať mm, poriadně. Možná bychom měli lepší pozici v případě Kane United ako Kane Bayern, protože verím, že Kane by radši ostal v Premier League. Uh -huh. Ale spolhýat se na to, že nám to Levy pustí, no, nevím. Mm, mm. Velmi náročné. Jo, jo, jo. Velmi no. náročné. Mm, no a, a, z, pohledu, z pohledu toho Bayernu, tak je to fantazie, jakože naprosto to hráč extrémně. Tak tomu podle mě tomu přestupu nejde vytnout vůbec nic. Cena je za mě úplně v pohodě. Je to prostě záruka gólu. Konečně Kdy tam... vyhodí Tuchela? Mm, nemyslím si, že ho vyhodí, protože jim bude dávat tolik gólů, že budou vyhrávat prostě. Víš, jakože, mm -hmm, kámo, podle, podle mě i teď zpět. hodnotit, prostě, vole, Nagelsmann versus Tuchel, mě, mě to přijde extrémně směšný, extrémně směšný. Jak můžeš hodnotit někoho, kdo měl v útoku Čupamotinka a kdo tam bude mít Kejna? To prostě, to, to nemůžeš říct, ty ani ne. Prostě, podle mě, i kdyby teďka vyhráli v uvozovkách Ligu mistrů, tak nemají právo říct, že rozhodnutí s Tuchelem bylo, jakoby, nebo že bylo správný vyhodit toho Nagelsmana, protože... Prostě Kane ti tam přinese takovou extrémní kvalitu oproti tomu, co tam měli předtím, když na Gelsman tam vole rok neměl toho útočníka. Tak podle mě, no po, podle mě jako teďka s ním nějak jako suverénně prostě nevyhrát ligu, tak jakože je, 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 jako fail. Jakože, no musí a vyhrát jednoznačně. No úplně jako si... jakože to musí být jako úplná dominance, nejenom vyhrát, ale to musí být dominance, jako ještě s Kaneem. Já jsem třeba naprosto přesvědčený, že Kane bude nejlepší střelec ligy. Jako Bundesligy. No jasné, no jasné tak očekával se něčeho jiného, čak Borec dával no. 35 gólů v Premier League. No to ne, ale jakože dával pravidelně jako 27, 28, něco takového, no, no. Což prostě v Bundesligi... No, právě, no. Jako v Bayernu, v Bundeslize, to je jako, to tam fakt může sypat, no. Takže myslíš si, jestli se ještě vrátí do Premier League, že... Nebo víš, že má tam smlouvu na 4 roky, to je dlouho, ty vole. Těžko jako povedat. Protože on teoreticky doky, furt jaku... má šanci jakoby vrátit se, když se vrátí do menších týmů potom, tak teoreticky, čistě teoreticky furt má jakoby tu šanci. Víš, když půjde prostě, no prostě do týmu z druhé poloviny tabulky, tak OK, ten je to kolik, nějakých 50 gólů mu chybí, ne? No asi ano, to je hrozně velká. Je, to je hrozně velká, no. To prostě no v tom, v to... Veku, to... by musel být fakt jakože boh. Hmm právě aby ťahal no. do 40 a dával prostě tam 15 mm. gólů každý rok, aspoň 15 gólů. Mm. To je ono. To ono. To je asi v pít. Ale rekord je pase. Ak sem nestane nic zásadno, že po roku z Dubka zpět z Bayernu. Ja. Tak to je pro mě extrémně mimo. Asi ano. Mně mm. připadá do úvahy. Mm, mm, mm. Ale do Premier League se samozřejmě může vrátit. Já, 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 já jsem já že se vrátí do Premier League, že jako ještě se vrátí. To si myslím, že taky, ale ale otázka na jak dlouho, v jaký formě a do jakého týmu. No. A v jakom věku. Taky. Dobré, máme všetko. Yes, takže máme dneska YouTube část, která byla taková kratší a jdeme, jdeme, na Hero Hero. Takže děkujem všem, kdo jste koukali. Dneska to bude dohromady kolik? Hodinka a půl celkem? Uhum. určitě, hodinka a půl, hodinka 45 tak hodinka a půl dňala 45 takže nějakou ještě hodinku pojedeme teďka na hero takže kdo chcete, bude určitě rádi, když se k nám připojíte a my se uh, s váma loučíme tady na YouTube a vidíme se doufáme příští týden Čau tě Ahoj